Letní olympiáda v Tokiu se odkládá. Mezinárodní olympijský výbor vyhověl žádosti japonského premiéra. Kromě tří olympiád zrušených během světových válek je to vůbec poprvé za 124 let moderní éry, kdy se hry nebudou konat v původním termínu. Není na co čekat, není se proč šetřit. Lukáš Rohan jede, bude to pod 100 vteřin, ne, je to 101,96 a Lukáš Rohan jde momentálně na druhé místo. Alexandr Šupenič, bronzový, po 113 letech je to opět bronz pro český šerp. 33, tak to je něco neskutečného, já myslím, že tohle předčí i ty nejdivočejší, nejkrásnější sny o tom, jak bude probíhat olympijské finále. A do cílové rovinky zbývá jen pár metrů. Jiří Prskanec jede pro zlatou medaili. Jiří to dokázal. Náskok 3 vteřiny a 22 setin sekundy. A teď Lukáš Krpále to rozbaluje v nevaze. Výborně, to je Vazary, český reprezentant vede 1-0, teď ještě bojuje v držení. Lukáš Krpálek je znovu olympijským vítězem! Žurnalistický zvěd Lukáš leží v pudokanu nohou, víc dokázat nemůžeš! Je jasné, že si rodačka ze Sokolova odsud z Tokia odveze jednu z medailí. A olympijskými vítězkami v ženské čtyřhře jsou 25-leté Barbora Krejčíková a Kateřina Siňaková. Josef Dostal s Radkem Šloufem bojují o bronz. Poslední desítky metrů. Dostal se Šloufem jsou třetí. A Josef Dostal ani při své třetí olympijské účasti neodjede ze dvě z medaile. Vítězslav Veselý a jeho třetí pokus ve finále olympijských her se parádně rozeběhl a mrštil svojí rukou a oštěp posílá daleko. A Jakub o to bojuje, kam doletí oštěp? Tak to je parádní vstup do finále. Dvě české vlaječky se momentálně nacházejí obrovské.